Tak jo, vítám vás, Rakos.cz vás samozřejmě zdraví. Je to u prvního let's play z LOLka. Hrajeme Kindred Jungly. S náma Tryndamere na topu, Miss Fortune na botu se Sonou a Swain na midu. Jejich tým se asi nějak nepohodnul, nemají supporta, což je pro nás dobře, ale pro ně asi moc ne. Mají Miss Fortune, vy už to vidíte sami. Mají 2 topaře, takže asi půjde solo bot, ale podle mě moc to řvem, mluvám se, co jsem zaslomil. Našel jsem si nový build na Kindred, nový runy na ní, ale jinak omlouvám se, že mám takhle nízký mastery jak nízký runy. Ale je to proto, že jsem si založil nový profil, mám vlastně, tady to je můj první champ, který jsem si tady koupil na tomhle mém účtě, je to vlastně Kindred za 6-3. 30 sekund do zrození poskoku. Takže tak no. První začnu samozřejmě s Včkem. To mi dává toto. Právě proto je tak důležitý, aby se Kindred pohybovala v džungli. Protože když si to nastakujete na 100 tím pohybem, tak vás hned ten autoatak healne. Ale když budete mít full hapka, tak vás to nehealne, ale samozřejmě. Tak, oni mají v džungli popy. Dobrý život dospěl ke svému závěru. Myslím, že Kindred skoro každý zná, není to nový champ, takže asi to vysvětlovat tady nemusím. No, každopádně jdeme na to. Na Froga samozřejmě první. Pojď sem, hej. No, dankeschön. Tak, dankeschön. Maxovat budu Qčko, je to takový, má na tom nízký cooldown, ještě když jste v tom Včku. A navíc to střílí ještě 3 šípy do toho, takže to nejvíc super. Tak. Teď mi trošičku stoupnou ping, co se omlouvám, ale mělo by to být hned v pohodě. Co se týče toho pingu. Já si zajdu do enemy jungle asi hned teď. Protože tady mám označení. Vlk má hlad na ty. Takže já si sem zajdu hezky. Na midu Z versus Swain. Asi bych se tady neměl moc pohybovat, co? Čichám kořist. Redko tady furt je, kámo. No, tak mám. Aspoň ten stack, no. Teď se ohealuju tady z toho. No, hlavně, že si chtěl, aha, dobrý. Máš štěstí. Hlavně, že chtěl to, ven je to instalker, takže byl to instalker, teda hned to instaloknul. Takže tady jdeme si na redko, teď bychom ho měli už v pohodě dát, navíc se nám i nabil smite, takže první item samozřejmě tohle. Se nám to dává k útočnému poškození, ale to já potřebuju, protože jak kdybych jí stavil furt jenom na attack speed a na kryty, tak nic nebudu brát. Takže celkem tomu už beru tím Ečkem.
Ale maxovat budu i přes to Ečko. Tak, tady jsem vám označil další, vlk má hlad tentokrát na tohle. Hodně často si lidi pletou, že Kindred, že je jenom ta ovce, ale vám to tak jakože popravdě není, protože Kindred je pro oba. Tak. Každopádně nevím, jestli si ho dám. Asi těžko. Ah, danke schon. Ten build už jsem vám asi říkal, že jsem si našel od challengera korejského. Díval jsem se na nějaký Čechy, co stavějí na Kindred a jako... neříkám, že to je špatný, jako nejsem zase samozřejmě borec, jo. Kecam. Ne, samozřejmě nejsem. Ho, on má kill, kámo. Nemá. Oh. Kámo, no tak to nechceš. Až bude čas. O, já bych to nezahrál líp, ale tak jako nevím, proč se směju, viď. Ne, tak samozřejmě. Neříkám, že to stavili teda blbě. Podle mě to stavili moc dobře, ale tak jako... Zatím teda teď do asi předminulý hry jsem to stavěl podle... nebo předminulý hry jsem to stavil asi tady podle toho Čecha. Nebo podle Čechů. Nikdo se neschová. Je to... Ten Čech je Vodíček, nebo nějak tak se jmenuje. Jeho link dám do popisku video, nebo to video dám do popisku videa. My je hladový následujeme. Protože on jí vůbec nehrál špatně. Měl hodně dobrý skóre. A prostě hrál jí dobře, no. Co samo dobrovolně nejde. Asi bych měl jít bot. Tady označím Miss Fortune, i když to bude trošičku trvat. Au. Užijí si poslední dějistý život. Ha, nice, well played. Well played, black guy. Příze a vazba osudu provází. Slova akorát. Tak. Good job, Miss Fortune. Asi bych měl jít Genka na top, protože ten Tryndamere to jakž takž nezvládá. Ale tak žádá si pomoc tady, tak já mu teda půjdu. Spojenec byl zabit. Ale tak Překaženo. Jedinou skutečnou smrtí je nikdy nežít. Spojenec byl zabit. tady sorry. Ale myslím si, že já jsem tam asi ani nemohl být. Těžko říct. Jinak Kindred je strašně kurevský late game champ. Já jdu na tajcty. Strachu je pro následování zábavnější. Ano, ano, přesně tak. Jo. Vlastně díky tomu late gameu má výhodu celý tým. Na čerstvý sníh.
well played. Umístili jinak. Spojenec byl zabit. Haha. Jsi nějak věřil. Nemůžu, mám málo hápek. Oh, HP. Více síly. Nebo jak se jmenuješ? Nějak na 9. levelu nebo na 8. Na konci 8. bych si měl Drakea dávat solo. Již počkej, ne. Nemůžu se dočkat, až budou prchat. OK, mě chtěl překvapit. Au, hej kámo. Ty máš ale damage. Víš, jak bych mohl jít na... Ne, já jdu beka, nemám spojit. Už jsem myslel, kámo, pěkně to. Ještě ne. Já to čekám. Nenahitoval mě, takže mi ta ultina nic moc neubrala. Ti již utíkají před smrtí. Takže Se v životě nikam nikdo není. nepohnou. Pohylem. Kurňa, proč jsem to za... Pospěš, ovečko, rychleji. OK. Teď už jsem to stihnul. Tak. To si můžeme koupit. Spojenec byl Jako druhý. Půjdu do tohohle. Jaj, tak sorry no. Jdeme. a stejně nejsou nikdy připraveni. 500 gangs. Je tolik způsobů, jak zemřít. Až tam budeš, tak tam půjdu. Tak sorry, že na medu bylo víc práce než na topu. Že ten Z je víckrát nafíděný než ten Twixin. Sleduj jejich stopu. No. Blůčko, to bych si mohl vzít, co? A já nemusím, tak. Nikdo se neschová. Wait for me. Tak jdem. OK. Jaj, teď mi nějak poskočil hodně holy shit. Nějak hodně mi tady skáče ping teďkon. No. Každopádně já nevím, co to kupuju. Kupuju to úplně špatně. Takže. Jako druhý jsem tam u něj viděl, že na ní kupoval tohle a to se mi zatím celkem hodně osvědčilo, ty kritiky. My nejsme sny. My jsme procitnutí. Půjdu si na blůčko, nebo dám blue. Zadrápy Pojď si, jestli ho chceš. pár jejich kousků. Nice.
No problém. To potřebuješ víc než já. A kamkoliv ovečka šla, Vlk ji vždy následoval. Tak si pojď. Krása pomíjí. Také proto je krásná. Tak. No a teď už bychom mohli jít Drakea. čichám Nebo tak já půjdu klidně solo. A tak Swain už ho jde, tak mi pomáhá. Tak dankeschön. No už jsem zase... Kritik. Vaše věž byla zničena. Převaženo. Tak. 5-0, to je celkem dobrý. Celkem. To ujde. O, tak mě fiťte dál. Ne, samozřejmě dělám srandu, zabít mě teďko může kdokoliv. Včetně toho Zeda. Směj se. Já se teďkom dojdu... Tančí. prchají. Jo, tak tam jdu hned. Zítřek je naděje. Nikoliv slib. No, dobrý. Už trošku berem. Trošku, no a vidíte, že prostě po 7 stacích hned mi to hodí na Heralda. Že ten vlk má chuť na Heralda, tak jako, OK. Tak why not? Myslím, že tady to rozdělím na 2 party, protože YouTube mi to nějak nechce povolit dát tam větší video. Všechny A přitom věci už zůstávají. jsem si tam nějak dával. To je jedno. Však se nezlobte, nějak to zkusím prostě to sjednotit do jednoho. A když to nepůjde, tak se prostě nezlobte, no. No, zničíme tu taverku aspoň. O, tak. Dojdu si pro red buff a pak hned na mid. Protože tam to je celkem hodně potřeba. Všichni nás poznají. Až bude čas. Čteš mi myšlenky. Baterie je vybitá. A byl můj mobil, pokud jste slyšeli. Ne, já ho potřeboval na stack. No, tak nevadí. Budu tuhle kořist pronásledovat, dokud nezemře. OK. Tak ti to všechno tankne a Zedovi to tankne ta, jak se jmenuje, Poppy, ty jsi v háji. Tak. Vyfarmíme si tady jungly a půjdeme na toho Zeda. Jinak já tu pasivku jsem se pořád ještě nenaučil za tolik používat to označení, protože vždycky, když si to označím, buď si mě všimnou, anebo prostě to dám moc brzo a během té chvilky ho zabiju, anebo on zdrhne. Dík. Give me, give me, give me. OK. Ale já nemůžu, protože nemám manu, saráč.
Lol. No jo, furt. Vaše věž byla zničena. Mobil furt blbej. Nepřítel byl zabit. Tak. Upgradenu si hned asi bodky do robotky. A začnu teda stavět pořádný tyhle ty. Vlk pronásleduje to, co samo dobrovolně nejde. Lol. A ten Z to docela jakože, nechci říct, že umí, ale jejich strach. že ho asi hodně mají. Řek. Tak. O, to by se zachtělo po baronovi, jo. A kamkoliv ovečka šla, Vlk ji Vždy následoval. Myslím si, že tady ten item, co jsem si koupil, ten hurikán, mám to v češtině, ne? Samozřejmě jsem Čech, no. Ne, tak je to dobrý na pušování. točí. Dobrá věc. Tak co ty děláš? Tak. zábava. To si ze mě děláš srandu. Musel tam přijít. No, tady to je oko prostě. Jako 8-1, chcou být. Překaženo. Moc překaženo. Mohly by vycházet ještě let's play z Lotra. Kdo nezná, to Lord of the Rings of Faramir 2, nebo Pán prstenů, Bitva o Středozem 2. Krásný kámo, ten Z. Fokus Z o... Ten syn mi ani hlavu tak neláme, ale ten Z jako je trošičku horší, no. Jedinou skutečnou smrtí je nikdy nežít. Tak. Nějak kdybyste se nějak zajímali, přes co natáčím nebo něco takového, je to Shadowplay. Vardu, hoďte tam Vardu. Strachu je Ne, nic, pronásledování tak ho nešli. zábavnější. Jasné. Easy. Zajímalo by mě, jak mě vnímají. Co dělá? Tak máme trolera, no. Skvělý. Ale tak co? Tak. Mohli bychom jít toho barona. Lol, that miss. Tak. Ano, tak. Co je? Co chceš udělat? Dobře. Pinguješ na to, že chceš jít domů? Tak to si pinguj. Spomnul jsem nám red buff, takže si tam hned zajdem. Takže ne. Aha, tak jo. Takže no. No jinak mám docela vysokou farmu, i když na to, že moc nefarmím. Nemůžu se dočkat, až budou prchat. Tak.